vlastního, nemám mamdaka. Druhá, název na Justina Biebera. Já ho moc nemusím, ale ani ho nehejtuju, já ho tak nějak ignoruju. Za třetí, kolikrát jsi spadla? Pětkrát? Jakub! No, pojď sem, že na travičku! Tak ne. Za čtvrté, chodila jsi už někým? Jo! Za páté, kolik má dog roku? 7. Hej! Ještě. Stoj. Jak je? Jak už je tak vidět? Haflink. Ano, běž. Ahoj. Taky Haflink. Za sedmé, kdyby byl konec světa, co bys si dělala? Asi bych ukradla taká a šla s rodinou někam. Něco bych dělala, co bych nikdy životě nemohla dělat. Za osmé, co bys si dělala, kdybych nemohla jezdit? Já si to nedokážu představit. Za deváté, kolik jsi začala jezdit? V 7 to bylo takové to ježdění a od 10 jsi začala jezdit pořádně. Za 10, líbí se ti někdo, kromě koně? Jo, líbí. Za 11, jak dlouho jezdíš? 5 let. Za 12, kde jezdíš? Tady, kecám, Brně. Za 13, máš nějakého koně? Za 14, jaké plemeno se ti nejvíc líbí? American Paint Horse a Havnoš. Za 15, jaké byly tvé nejhorší pády? Když jsem jezdila na britě, tak jsem si spadla a zvolala jsem si nohu. Za 16, máš licenci? Ne, ani nechci. Za 17, parkour nebo dresura? Parkour, asi. Za 18, kolikrát do týdne chodíš na koně? Jelikož jsou prázdniny, tak jsem tady skoro pořád. A jinak, jako kdybych měla chodit přes školu, tak 3x, 4x do týdne, podle školy. Hej, má to být video s tebou. Za 19. Plakali jsi někdy kvůli koni? Jo, já brečím skoro pořád jenom kvůli koni. Za 20. Chceš dalšího koně? Jako myslíš na ježdění, protože já svýho nemám? Tak ne, brečí mi on. Za 21. Co jezdíš? Western. Za 22. Vzor? Barbara Tomarová. Tak já vám moc děkuju, že jste sledovali. Já ho jsem přivedla, aby